Nikolo, pohled na vaše statistiky po základní části je zajímavý v několika směrech. Asi nejvíce je vidět to, že jste byl nejlépe hodnoceným hráčem v účasti na ledě při obdržených a inkasovaných gólech. Tak jak moc vás tohle číslo hřeje? Já jsem zastánce, že statistiky jsou jako plavky, hodně napoví, ale nic neukážou, takže já bych to rozhodně nějak moc nepřeceňoval. Samozřejmě je to tím, že hraju s výbornýma spoluhráčema a od toho se odvíjí to plus minus a ty všechny ostatní mý statistiky. Na druhou stranu, aby útočník opanoval hodnocení účasti na ledě, nebývá úplně obvyklé. No, to je spíš asi role obránců, no, ale nevím, čím to je. Prostě jsem byl asi vždycky ve správnou chvíli na správném místě. No. 9. místo v kanadském bodování a zároveň hodně nízký počet trestných minut. To by v extralize možná byl jeden z adeptů na nejslušnějšího hráče z základní části. To znamená, jak vy osobně vidíte to, že jste vlastně byl jenom 5x na trestné lavici? Jak říkám, to je všechno díky spoluhráčům, že jo? Protože to je prostě týmová hra, kdy řeknu, jsem hrál vlastně převážnou většinu část se Štěpánem, to tam všechno odbojuje, takže případně si tam ty tresty odsedí on. Ty body, to je zase, řeknu, i díky Márovi, protože ten zase tomu to dáte kdekoliv na hřiště, on dá gola, takže máte asistenci. A ty plusy minusy je díky obráncům, že vlastně to skvěle bránili, takže já relativně jsem tam, dá se říct, že navíc, takže mám štěstí na ty spoluhráče, hráli opravdu skvěle úplně všichni, takže to se odvíjí ta hra, ty statistiky teda, jak říkám, vlastně od toho, s kým hrajete. Na druhou stranu, asi jste nezažil sezonu, kdy jste byl během základní části jenom 5x na trestné lavici na 2 minuty? Já se přiznám, že já moc jakoby nefauluju, takže celkově já vždycky to mám okolo těch třeba 10, maximálně 20 minut, víc ne, takže co se přiznám, to mě moc jakoby nepřekvapuje, protože já se doopravdy snažím minimálně faulovat, protože vím, jaký to je bránit a že to je hrozně nepříjemný, takže nemyslím si, že tohle by bylo nějak zvláštní, jestli to doufnu říct. No. Přesto asi tahle čísla povzbudí před playoff. Mě osobně určitě, co si budem povídat, jako určitě mi to těší, to bych sem asi lhal, kdybych řekl, že se na to vůbec nekoukám, ale rozhodně bych to nepřeceňoval, jako rozhodně bych se nedělal žádný závěry. Zmínili jsme playoff, zatím není znám váš soupeř, přesto zeptám se, cítíte už takovou tu nervozitu, která před vypuknutím závěrečné části sezony bývá? Tak doufejme, že nás čeká baráž, co se budeme povídat, všichni to očekávají a to pro mě bude vlastně 8. v řadě, takže mě už nic jen tak jakoby nerozhodí, takže nějaká nervozita z playoff mě asi nepotkává zatím, takže určitě to sledujeme, víme, kdo tam je, díváme se na ty zápasy, kluci se tam jeli kouknout třeba právě, že tadyhle do Karaně, takže vlastně očekáváme, s kým tak nějak budeme hrát, nebo to sledujeme, tak sám jsem na to zvědavý, kdo tam teda jakoby na nás zbyde, ale že bych byl z toho nějaký, že bych doma nespal, to jsem v klidu. Ono je to vlastně tak, že můžete mít 3 soupeře, Kadaň na vás určitě nevíde, tak se zeptám nejprve na tu Kadaň, jste rádi, že na vás nemůže vít ve čtvrtfinále? To je hrozně zvláštní s nima hrát, protože spousta kluků hrálo tam, spousta kluků hrálo tady, teď hrajou tam. Hraje se proti něm hrozně špatně a já upřímně, mě se proti něm hraje teda úplně nejhůř snad jakoby z celé té ligy, když nepočítám Benátky, což je teda šílenost, ale samozřejmě asi jsme rádi. No. To znamená, Benátky jsou soupeřem, kterého byste si nepřál ve čtvrtfinále? To snad doufáme, že ho mít jako mi nebude. Ne, to je taková to otřepaná fráze, my právě, že musíme porazit úplně každýho, ale upřímně, kdybych si měl vybrat, tak Benátky by to rozhodně nebyly. A koho byste si tady vybral, pokud byste si mohl vybrat? Litoměřice, Ústí, to jsou taky týmy, co hrajou hokej, takže mě ani jeden z nich jako mi nevadí osobně, mě se proti ním hraje dobře. Ale právě takový ten antihokej, co vám bourají ten systém a tohle, to si myslím, že by nám mohlo i nevyhovovat, takže což jsou zrovna Kadaň a Benátky, který hrajou ten urputný agresivní hokej a to si myslím, že nám by nesedělo.